Ahoj, děti, tak do které stránky se pustíme dnes? Dnes si otevřeme stranu 16, nadepsanou B5, a začneme prvním cvičením. Již dále vidím, že je tady krátké zadání, které si samostatně čtete. Počítej! Hmm, dneska je to o odčítání, takže se raději podíváme na animaci, která nám vše přiblíží. Tak kterým příkladem začneme? tuška nám stahuje příklad 11 minus 1 minus 1 a znázorníme si to na dopočítadle. Tak pojďme znázorňovat. 11, Matýsek už přiběhl k 11, na kterou ukazuje. No a tady máme teďka růžový rámeček. V růžovém rámečku musí být vždycky výsledek 10. Takže 11 minus, abychom dopočítali do 10, takže minus 1. Ano, jednička přiběhla. No a budeme ještě dál odčítat. Ještě další jedničku. Je zde minus 1. Tak jedničko přiběhni. No a jaký pak asi bude výsledek? No výsledek je tohleto místo. Co pak se sem asi vejde? Devítkový pásek. Takže jedenáct minus 1 rovná se 10, minus 1 rovná se 9. Tento příklad nebyl nijak obtížný. Ale tady něco je nového. Je tady svorka, která dává dohromady dva jedničkové pásky, které nahradí jedním dvojkovým páskem. Takže ne postupně minus jedna, minus jedna, ale odečteme na jednou minus dvě. No a jak to je s výsledkem? No my jsme tady s ničím vůbec nehnuli. Jedenáct... Mínus 2, ano, se rovná zase těch 9 jako u toho předcházejícího příkladu. No, to si myslím, že ještě použijeme. 11 minus 2 rovná se 9. No, to si můžete pamatovat. Tak tohle to byl jeden příklad. Pro jistotu si ukážeme ještě jeden příklad. Tak, jaký pak to bude příklad? 11 minus 1 minus 2 rovná se. Tak, pojďme na dopočítadle. 11. Tak, teďka budeme dopočítávat do 10. Ano, označíme minus 1 a jsme na desíce. A potom Budeme odčítat dál. Mínus 2. Tak, dvojka se nám zvětšila, a dvojka také přijde a zakryje další políčka, a výsledek jsou tato nezakrytá políčka. 11 minus 1 rovná se 10, minus 2 rovná se jasný 8. Takže zapíšeme osmičku. Otevle výpočet nám jde především protože tady objevíme nový příklad. Tyto dva pásky odečteme na jednou. Ne postupně, minus jedna, minus dvě, ale na jednou minus tři. Tak. Takže nám vznikl nový příklad. 11 minus 3. No a výsledek? No, vůbec nic se Tady nestalo. Je to úplně stejné jako nahoře, ten výsledek. 11 minus 3 rovná se, a vy už na mě voláte, že je to 8. Tak to jsme si ukázali. Druhý příklad, a já si myslím, že bychom se mohli pustit do cvičení tak, aby stačilo připomeneme si, co jsme viděli. 11 minus 1 rovná se 10 minus 1 rovná se 9. Teďka tyhle ty dva pásky odečteme na jednou, takže minus 1 minus 1. Ano, na jednou je to minus 2 a výsledek se nám nemění, takže také 9. Znázornění na dopočítadle, vidíte? Nic se tady nehnulo. Další, co jsme si ukazovali, 11 minus 1 rovná se 10, minus 2 rovná se 8. Vytvoříme nový příklad tím, že tyto pásky odečteme na jednou. 11 minus 3 rovná se 8. Zase na dopočítadle. Tak a jdeme dál. Něco ještě společně. Takže 11 minus 1 rovná se. Ano, 10 minus 5 rovná se 5 kdo chce, tak ať si to ukáže na dopočítadle, ale my budeme věřit, že když tyhle dva pásky odečteme na jednou, ano, takže jedničkový a pětkový dáme dohromady, takže nám vznikne nový příklad, který bude mít úplně stejný výsledek jako tady nahoře. 11 minus 6 rovná se 5. Tak, teďka já pomalu, 11 minus 1 rovná se Mínus mm, 6 rovná se 4. Dejte to dohromady. A vytvořte nový příklad. 11 minus. Ano, 7. A výsledek? Rovná se 4. Už to na mě voláte. Tak, ukázali jsme si to hodně. Takže teďka ještě vy tyhle ty příklady úplně samostatně přerušte video. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak máme, bez dva. Ukazuju řešeníčko, řešení. Ano, to se nám shoduje. A teďka co jste udělali vy? 11 minus 1 rovná se 10 minus 8 rovná se 2. Odečetli jste na jednou. 11 minus 9 rovná se 2. 11 minus 1 rovná se 10 minus 3 rovná se 7. Odečetli jste na jednou a získali jste nový příklad. 11 minus 4 rovná se 7. V posledním sloupečku jste řešili příklady takto. 11 minus 1 rovná se 10 minus, 1 minus 4 rovná se 6. Najednou jste odečetli 11 minus 5 rovná se 6. Tak a poslední 11 minus 1 minus 7 rovná se 3. A vznikl nový příklad 11 minus 8, jehož výsledek je taky 3. Tak hotovo? Stejně bezvadný. Tak se můžeme za chvíli pustit do dalšího cvičení.